Čau lidi, já bych vás dneska chtěl uvítat u takového úvodu, něco tak nějak. Já bych chtěl zkusit dělat z let's playera. A byl bych vtipný, mám tu šálek čaje. Pojďte, rozmyslím. Takže, jak jsem říkal, chtěl bych zkusit let's play. Ale jako asi na hry na internetu, protože jako já bych si musel koupit grafickou kartu, mám nový notebook a ta grafická karta stojí jako dost, tak aspoň něco, nějaké tutoriály a takové. Pardon. Jo, takže chtěl bych to zkusit. Říkal jsem, že budu vtipný možná. Jo, a taky jsem velký fešák, když na mě někdo míří. Hej, střel tu masku, střeluju. No. Takže já bych to teda chtěl zkusit, ale jako nevím, jak začít. Jako, kdo ví. A ty odspěly, já nevím, jestli je to těžké nebo lehké, jako. Dobré. Já ne, what the fuck, kdo mi Hej. To je nefér. Takže moment, víte co? Já se vám ozvu za chviličku v iPhoneu. Takže viděl jsem v iPhoneu. Nebo v mobilu prostě. Že bych šel na stadion. Jo, počkejte. Tak vidíš, jsem na stadionu. Dělám se srandu. Moment. No takže jsem to chtěl teďka říct. Jezevkyně je. No takže já bych to chtěl teda zkusit, ale řekněte mi když tak, jaké hry online jako na internetu. Ale nejdou mi všechny, protože no některé taky potřebuju grafickou kartu. A dívejte, já jsem obr. Mám tady rybí pír. Aha, webka je tu. A taky bych chtěl zkusit nějaký vlog. Já jsem pro začátek, co to kurva. Že jsme odpálili nějakou pyrotechniku. Já tady nějakou mám. Vám tady ukážu. Jenom jednu. Ale ne vám, divákům. Jako ne vám, divákům, ale vám, co se díváte na YouTube. Třeba jako, ne, třeba zkusit. Já vím, třeba bychom zkusili tady tohle. Normální rachotivé balonky. Jo. Správně, jak se to rozbíjí. Jo, takže když tak napište mi do komentu, ale ještě nebudu končit. Ale taky nevím, co bych řekl ještě. Nechci skončit, ale zase nevím, co bych ještě řekl. Když tak mi napište, nebo řekněte, ne, to se nedá, myslím, stáhnout tak grafická karta. Teda myslím. Ale tak mi to řekněte, já bych zkusil být jako tam vtipnější. Asi se rozsekám. Co to sakra? Řekněte mi, jestli byste se se mnou něco chtěli zahrát. Já třeba hraju dost
jak se to jmenuje, Pirate Store. Hele, já vím, že vás to nebaví, takhle, jak já tady dělám nějaké kravoviny. Takže bych asi pro teď skočil a za chvilinku natočím asi další vlog. Takže zatím, ahoj. Tak zatím čau.